Vážení a milí posluchači, přeji vám pokud možno příjemný podvečer ze studia Berlín Svobodného rádia. Mým dnešním hostem je pan doktor Reichel, který se mi před pár minutkami ale omluvil. Musí si restartovat Skype na počítači, takže se za chvilinku připojí. Než se tak stane, tak určitě jste zaregistrovali na sociálních sítích, že dnes nás opustil šéfredaktor Vladimír Kapal. Bohužel jeho srdíčko dotlouklo. Takže zítra od 19 hodin, protože dneska to samozřejmě z pochopitelných důvodů není ani nějak moc možné, tak se o tom trošičku budeme bavit i se Soňou a s panem Dukátem. Tak já se omlouvám, mě volá pan doktor Reichel, takže já vám tady pustím zatím takové intro, co natočil Martin Dukát. Milá rodino, vážení přátelé Svobodného rádia, s žalem v srdci vám sdělujeme smutnou zprávu, že nás dnes v noci navždy opustil Vladimír Kapal, šéfredaktor Svobodného rádia, statečný bojovník za svobodu a vlastenec, oběť politické zvůle současné vládnoucí moci. Děkujeme všem za projevenou soustrast. Vladimír tu bude vždy s námi ve svých pořadech. Tak, vážení posluchači, pan doktor Reichel mě poprosil, abych mu zavolal na Skype, tak chviličku vydržte. Pane doktore, já vás zdravím ve vysílání. Děkuji, že jste si... A omlouvám se za zpoždění, bohužel mě stávkoval Skype, tak se moc všem posluchačům omlouvám za zpoždění. Ano, naši posluchači jsou trpěliví, máme tolerantní posluchače, takže nikdo neutek, naopak nám posluchačů přibývá, takže já si myslím, že je to dobré. Pane doktore, já jsem začal dnešní vysílání tou smutnou zprávou, kdy teda jsem, protože to vysílání padlo shodou okolností dneska na mě, kdy jsem teda oznámil
ve vysílání, že nás opustil Vladimír Kapal, takže já mu touto cestou je pozůstalým Soně Zikmundový i jeho rodině samozřejmě vyjadřu hlubokou soustrast. No. Já, jestli k tomu mohu říct pár slov, tak samozřejmě se připojuju z celého srdce k té kondolenci. Myslím si, že je to velmi smutná zpráva. Já jsem vlastně se snažil v posledních týdnech nějak komunikovat a pomoci s převozem Vladimíra do Prahy. Bohužel jsme to nestihli. A za mě samozřejmě na prvním místě převládá ten soucit, ten empatie s rodinou. Kdykoliv, když někdo odejde, tak je to samozřejmě strašně smutná věc. Na druhou stranu musím říct, že prostě kdybychom něco Vladimírovi měli dlužit, tak je to nekompromisní postavení se tomuhle režimu, který kriminalizuje lidi fakticky jenom za jejich vlastní názor. Já vím, jak ti moji klienti, když jsou trestně stíhaní jenom za nějaké svoje verbální projevy nebo písemné projevy, jakým způsobem to prožívají. To je věc, která v momenty, kdy ji nezažijete, tak se nedá popsat a ta zkušenost je opravdu nerozdělitelná. Obrovský stres, psychický nátlak, prostě myslíte na to téměř neustále, máte problémy se spánkem a podobně. Jenom dám teď příklad, byl jsem u paní Šabinské tento týden nebo minulý týden v Prostějově a v tento týden to bylo v úterý. A v podstatě my jsme tam vyhráli, no ale paní Šabinská říká, já jsem od 4 od rána nespala. Prostě pro ty lidi je to neskutečná psychická zátěž a já vím, že Vladimír celý ten soudní proces vnímal velmi intenzivně, obrovsky se toho to dotýkalo a podle mého názoru prostě ta celá nesmyslná honba po lidech, kteří si tady udělali v podstatě historickou debatu ohledně toho, co se dělo v Katyni, tak zásadním způsobem přispěla ke zhoršení toho jeho stavu a byla podle mého názoru jednou z příčin téhleté tragédie. A myslím si, že jestli lidé, posluchači tady Svobodného rádia, kde Vladimír byl prostě srdcem, mozkem, duší, tak bych je chtěl vyzvat touto cestou, aby čím dál tím aktivněji bojovali proti vládě Petra Fialy, proti lidem, kteří zneužívají systém trestního práva a trestního řízení k politickým procesům vůči lidem, kteří se jim prostě nehodí a kteří je kritizují a kteří jsou oponentní tomu současnému názoru. To, že dneska už nemůžete říct o Ukrajině téměř vůbec nic, aby vám druhý den policie neklepala na dveře, je naprosto tragickým obrázkem toho, kam jsme se dostali. A já musím říct, že ta svoboda názorového projevu v České republice už je na stejné a možná horší úrovni, než byla v 80. letech minulého století. Je to neskutečné, že jsme tohle dopustili, že nejsme schopni zatáhnout za jeden pro vás a tuhle tu dobu, která je plná nenávisti, která je plná totality a cenzury, konečně poslat na smetiště dějin, protože tahle vláda, já jsem o tom přesvědčen, bude historicky vnímána jako ta úplně nejhorší v našich dějinách. A já doufám, že to lidé chápou a že tuhle tu chvíli budou dělat maximum pro to, aby Fiala tady skončil, protože před námi jsou volby, které budou ale velmi náročné z toho pohledu, že už tam budou ty korespondenční volby. A když jsme viděli, co s nimi provedli v Moldavsku, a co s nimi provedli v Rakousku, ve Spojených státech amerických, tak v těch našich poměrech to bude podle mého názoru naprosto šílená věc, která bude zásadním způsobem ovlivňovat volební výsledky. A jediné, co můžeme udělat, je prostě přijít v co největším počtu nás všech, kteří máme na srdci budoucnost téhle země k volbám a tuhle vládu prostě vyhnat od koryt naprosto nekompromisně. Dobře, děkuju, pane doktore, za vaše úvodní slova. Já hned navážu, protože naprosto souhlasím s vámi a já si můžu dovolit to takto říkat, v tom, že ta cenzura u nás v České republice je naprosto příšerná oproti jiným západním i mocnostem. Já jsem byl v březnu ve Spojených státech amerických a tam můžete
svobodně vyjadřovat svůj názor bez toho, aniž byste se museli bát nějakého systémového postihu. Což u nás, a já si myslím, že v tom důležitou roli hraje, já se k tomu za chvilku dostanu, což u nás je samozřejmě úplně šílený i díky Evropské komisi a díky těm nařízením, totalitním nařízením Evropské komise. Každopádně v Americe, jo, když už nás teda nazývají, že jsme všichni proruský, tak já teď budu, jestli dovolíte chvilku mluvit o té Americe. Tak tam sice je ta pravda jedna jediná, takzvaně taky vyzdvihována mainstreamem, ale na druhé straně si tam můžete prostě říkat, co chcete. My jsme to tam viděli a hlavně cítili na vlastní kůži. To je úplně, tam člověk může úplně volně dýchat, na rozdíl tady od týhletý totality. Pane doktore, v USA se dějou zajímavé věci, co se týče toho mediálního prostoru. Teďkon i německý mainstream přiznává, že tam dochází k velkému odlivu lidí od mainstreamu a je to z jednoho prostého důvodu. Je to z toho důvodu, že lidé už mají dostatek, dostatek té takzvané alternativy, ke které přecházejí a že vlastně díky té jednostrannosti a té cenzuře, tak už ten mainstream v podstatě oslovuje pouze tu skupinu lidí, která je silně prosystémová. Z toho důvodu já považuji za naprosto zásadní, že ta alternativa i u nás je, ona se i rozrůstá, a považuji za naprosto zásadní, ale hlavně, aby zůstala, promiňte, se dneska mluví trošku blbějc, ale aby zůstala i zachována. Protože tím, co tady předvádí Evropská komise a Fialova vláda, tak já se obávám, že oni po té alternativě velice brzo těžce půjdou. Ukončím to tím, že teďkon byla v Kodani nedávno jakýsi summit o demokracii, kde mluvila i Ursula von der Leyenová. Představila tam její vysloveně cenzorský plán a to na ochranu obyvatel, prosím pěkně, před nesprávným myšlením, kde ona vlastně ty lidi, kteří mají jiné myšlení, než je to euro unijní, tak ona to nazvala jako dezinformacemi a nazvala to jako virem, který je potřeba léčit. A vy jako právník, já jsem rád, že tu dneska jste, protože se vás chci zeptat, jak se tomuhle tomu lze podle těch zákonů, podle těch předpisů, které sem neustále chodí, jak se vůči tomuhle tomu bránit? Jak zabránit tomu, aby ta alternativa neskončila? Tak já musím říct, že z mého pohledu je potřeba v tuhletu chvíli si říct nějaké základní parametry. První je to, že naprosto souhlasím s tím, že Spojené státy americké v tuhletu chvíli přes všechny chyby tak si drží daleko vyšší úroveň svobody projevu než Evropa. Nedovedu si představit, že by tam prostě docházelo k tomu, co dochází tady v současné době u nás. To je dáno tím, že Evropská unie v čele právě s těmi cenzory už si je vědoma toho, že velká část občanů má dost toho jejich multikulturního experimentu, zelené lži, LGBTQ propagace a tak dále a tak dále. No a v momentě, kdy jakákoliv vládní garnitura, která je u moci, už není schopna věcně odargumentovat svoje postoje, tak musí začít cenzurovat. Není jiné východisko, protože jinak by prohrála. Takže oni samozřejmě musí začít nálepkovat všechny ty ostatní lidi, musí je podrobit tomu procesu, kterému se říká name and shame, tedy pojmenovat a zostudit. No a ideálně jim ničit jejich život, jejich kariéru a případně je kriminalizovat.
Já jsem velmi hlasitě se snažil varovat lidi před tím, když byl přijat ten Digital Services Act, zkráceně DSA, ano, ano. Který umožňuje naprosto bezkonkurenční cenzuru vůči všem alternativním kanálům, které budou šířit myšlenky, jež se Evropské unii nebudou líbit. To znamená, pokud nebudete woke, pokud nebudete progresivní, pokud budete říkat cokoliv proti LGBTQ indoktrinaci našich dětí, pokud budete říkat cokoliv proti Ukrajině, případně nějakým způsobem vyzdvihovat Rusko, tak oni vás mohou okamžitě zablokovat. Příkladem byl ten výhružný dopis vůči Elonu Muskovi před rozhovorem s Donaldem Trumpem, kdy prostě Evropská unie reálně vyhrožovala a nadále vyhrožuje Elonu Muskovi, že bude proti němu uplatňovat pokuty, vysoké pokuty, vypočítané ze všech jeho firem, opravdu v řádech miliard dolarů, pokud nebude cenzurovat obsah Twitteru dle jejich přání. No a u nás je to posunuto ještě na vyšší úroveň. U nás v České republice tím, že my jsme naprosto, ta vládní garnitura vlastně vede úplně fanatickou podporu Ukrajiny. To už nemá s normální podporou nic společného. To je prostě servilní fanatická podpora Ukrajiny, protože oni jsou tak špatní, že je to poslední karta, která jim zbývá. Oni prostě hrají na pár těch lidí, kterých je tady zhruba 20-30%, kteří jsou prostě tvrdě rusofobní a snaží se zakrývat svoje vlastní průšvihy a obrovské problémy ve svém vládnutí tím, že v podstatě hrají tu ukrajinskou kartu. A hrají absolutně tvrdě, to znamená, že se snaží kriminalizovat každého, kdo prostě proti tomu vystoupí. A já musím říct, že Česká republika zase znovu v tomhle vede. Ano, pane doktore. A co se týče těch alternativních médií, tak ve Spojených státech amerických je výhoda v tom, že ono je tam strašně moc. Tam jsou různé politické podcasty, spoustu komentátorů, kteří se věnují politice, kteří si zvou různé hosty a tak dále a tak dále. U nás ta scéna je zatím ještě podle mého názoru velmi nerozvinutá. A když vezmeme všechny ty kanály, ať už je to Jana Bobošíková, XTV, Tomáš Lukavec, Svobodné rádio a tak dále a tak dále, tak samozřejmě už to není malý počet lidí, který tohle alternativní kanály sleduje, ale jsou to stále titíž lidé. Jo, je to prostě, řeknu, odhadem milion lidí, kteří se střídá na různých těchto kanálech a kteří se prostě snaží ty informace vyhledávat. Ale velká část naší veřejnosti bohužel stále ještě spoléhá na ta mainstreamová média, a v podstatě ty informace aktivně nevyhledávají. Jsme o něco v podstatě pozadu a ještě to bude podle mého názoru pár let trvat, než v té úrovni alternativní scény doženeme Spojené státy americké v tomhle ohledu, protože prostě těch politických komentátorů, youtuberů, streamerů je tam obrovské množství, a ať už je to Ben Shapiro, ať už je to Judge Napolitano a další, tak ty podcasty mají obrovské sledovanosti, baví se tam o politice a je to velmi zajímavá věc a už skutečně pomalu nahrazují ty mainstreamové kanály. Takže musíme to rozvíjet dál, byl bych rád, kdyby tady vznikaly další kanály, byl bych rád, kdyby lidé, kteří poslouchají alternativu, přivedli svoje známé, dali jim tip, třeba to poslouchali s nimi nebo jim to pustili, aby prostě jsme rozšířovali ty alternativní média mezi další občany téhle země, protože dokud oni budou žít v té hypnoze, která je samozřejmě zcela plánovitě šířená mainstreamovými médii v čele s Českou televizí a Seznamem, tak se prostě nepohneme z místa. Mm-hmm. Pane doktore, Lichtensteinsko zrušilo teďkon veřejnoprávní médium. Teď máte asi Zdeňku stlumeno. Aha, dobře. Tak, jo. Tak, dobrý, my si voláme přes WhatsApp, tak já tu mám dva mikrofony, tak jsem vás stlumil na chvilku a zapomněl jsem to odmášnout. Znovu, tedy položím dotaz. Lichtensteinsko teďkon zrušilo veřejnoprávní médium, oni tam měli jedno veřejnoprávní rádio, kde se většina lidí v referendu vyjádřila proto, aby prostě veřejnoprávní médium zrušeno bylo. Já zastávám v dnešní době, názor, že veřejnoprávní média nepatří do demokracie, ať si o tom každý myslí, co chce.
protože je to státní televize, je ovládaná státem, respektive je ovládaná systémem. A pokud tady máme mít pluralitu názorů, tak nevidím jediný důvod k tomu, aby tady systém, režim politický, měl svoji mocnou zbraň. Protože všechny za těch 30 let, všechny ty různé pokusy o nějakou od nějaké to odpolitizování veřejnoprávních médií, tak nefungují. Vždycky jsou to jenom prázdné fráze, anebo je to, anebo kosmetické úpravy, ale systémově ty veřejnoprávní média prostě zůstávají prosystémová. A nehledě na to, že naše veřejnoprávní média se stejně musí řídit určitými pravidly Evropské unie, což už je jasně daný politický směr, který oni musí propagovat a prosazovat. Co si o tom myslíte vy ve srovnání teďkon ještě, a k tomu já mířím, s těmi novými nápady od Němců překopírovanými televizními poplatky tou novou formou? Tak já ten postoj mám dlouhodobě stejný a konzistentní. Podle mého názoru veřejnoprávní médium je totální přežitek. V současné době vidíme, že to s nějakou veřejnoprávní službou, to, co předvádí Česká televize, Český rozhlas, nemá vůbec nic společného. Já tady jsem rád, musím říct, včera jsem zaregistroval reklamu na Rádiu Fajn, že oni udělali už jako kampaň, že prostě nechtějí zvýšit poplatky Českému rozhlasu, protože samozřejmě oni jsou konkurence Českého rozhlasu a když jim někdo zvyšuje peníze té konkurenci, tak se jim to nelíbí. A já jsem za to velmi rád a myslím si, že by se měla velmi silně ozvat i Nová a Prima, aby bylo zřejmé, že v podstatě už je tady velký odpor proti dalšímu zvyšování těch poplatků. Podívejte se, já znám tu zákulisí boje o posty členů rady a o různé jmenování ředitele a tak dále a tak dále. To přece není žádná nezávislost, to je naprosto čistý politický boj, kde se ti jedna, druhá, třetí strana snaží získat co největší vliv v rámci té České televize, aby v podstatě ona vysílala tak, jak oni chtějí. Proč tohle dneska máme? Co nám ta televize dává jiného? V čem je lepší než Nová nebo Prima nebo jakákoliv další jiná soukromá televize? Copak dneska Otázky Václava Moravce jsou v něčem lepší než pořád, já nevím, Partie nebo Za 5 minut 12. Vždy to jsou naprosto stejné formáty, není tam jeden jediný důvod, proč bychom si měli tu Českou televizi nadále platit. Takže my v PRO říkáme zcela jednoznačně, pojďme to zrušit. Je to přežitek, který v současné době absolutně nemá místo na mediální scéně a ušetříme aspoň lidem peníze a ušetříme jim to, že tady je kanál, který jim cpe do hlavy propagandu od rána do večera. Co říkáte, pane doktore, na tu novou formu těch veřejnoprávních nebo těch, jak se tomu říká, takzvaně koncesionářských poplatků, ona je to teda nejprogresivnější snad daň, kterou tady platíme, ale co říkáte právě na ten model, že mají tady lidi platit a ještě zvýšenou sazbu vlastně za veřejnoprávní média, když jenom vlastní mobilní telefon, tablet nebo jakýkoliv jiný přijímač, který je schopen ten jejich signál v podstatě přijímat, ačkoliv to třeba vůbec nepoužívají, nemají ty aplikace, nechodí na to, nezajímá je to. To přece tomu se každý soudný člověk už může jenom smát. Oni v podstatě říkají, že neplatíme za to, že to sledujeme, ale za to, že máme příležitost a možnost to sledovat. To je prostě jako naprostá šílenost. To je, jak kdyby prostě vás nutili platit dálniční známku, i když nemáte auto. To je absolutní nesmysl a samozřejmě je to jenom snaha zvýšit rozpočty České televize, tak aby se tam mohlo platit víc a víc zájmových skupin. Ten rozpočet je nafouknutý nesmyslně někam prostě k 6-7 miliardám. Platí se tam různí budišničemové, kteří v podstatě jenom na tom parazitují. To je
úplný přežitek. Samozřejmě celá ta koncepce toho, že by každý, kdo má mobilní telefon nebo připojení k internetu, měl platit za Českou televizi, je naprosto pomatená. To je úplně v rozporu nejenom s právem, to je rozporu se zdravým rozumem. To prostě nemá jedno jediné opodstatnění, proč já v momentě, kdy mám mobil, bych prostě měl platit za Český televizi. Takže samozřejmě je to jenom další z těch snah tady v tom světě za zrcadlem navýšit veřejné rozpočty, ze kterých si potom žijí lidé, kteří v podstatě celý život jenom jsou napojeni, nasáti na ten dotační biznis. Absolutně kategoricky odmítám. Já znovu říkám, já bych nejenom, že nenavyšoval a neupravoval koncesionářské poplatky, já bych prostě Českou televizi a Český rozhlas zrušil, respektive odpojil od koncesionářských poplatků, ať si žijí z reklamy, ať dokáží prostě, že jsou schopní konkurovat na tom boji, ale nevidím jeden jediný důvod, proč by si lidé dneska měli platit svoji vlastní propagandu, nebo respektive proč by měli platit, aby byl úplně přesnější, proč by měli lidé ze svých kapes platit propagandu státní moci a progresivně liberálního světa, vedeného lidmi stojícími za projekty, jako je Evropská unie a NATO. Mm-hmm. Pane doktore, co říkáte na to, že Česká televize bere nebo je financována právě z peněz, z dotací Evropské unie, protože to je přeci jasný politický vliv prostřednictvím peněz? No tak přece za prvé tam jsou posílány peníze a za druhé Česká televize přijala ten kodex, stejně jako další veřejnoprávní televize v rámci Evropské unie, že bude chránit její zájmy a že vlastně i pozvaní hosté a všichni budou vybíráni tak, aby nepoškozovali jméno Evropské unie. To je prostě věc, která je naprosto zřejmá, prokazatelná. Ta Česká televize je i tenhle svůj závazek plní. Prostě podívejte se, kdo je tam zván. Nejčastěji jsou tam lidovci, kteří mají aktuálně preference 1,5%. Strana, která fakticky zaniká. A oni jsou tam každý týden v podstatě. Tam je někdo z lidovců, aby tam vyprávěl svoje nějaké fantasmagorické nápady a lhal o tom, že tady připravují důchodovou reformu, když to žádná důchodová reforma samozřejmě není. Hned závěsuje STAN a TOP 09 a tyto straničky, které mají luxusní servis od České televize. Víte, ona obecně tady média neplatí i neplní svoji úlohu. Obecně. Ta Česká televize je jenom špičkou toho ledovce. Ale to, že prostě ta média, velká média, jsou prolezlá liberálně demokratickými nebo liberálně progresivními lidmi, kteří tlačí svůj světonázor namísto toho, aby férově informovali veřejnost o tom, co se tady děje, je přece zřejmý fakt. To, že tahle vláda má takový mediální servis, jako neměla nikdy žádná vláda v historii téhle země, je zcela nepopiratelný fakt. Podívejte se potom, kdy tady proběhla největší tragédie v novodobých dějinách České republiky, ta střelba na Filozofické fakultě, ano. Kde prostě bylo usmrceno neuvěřitelné množství lidí. A kdy na následné tiskové konferenci lhal jak policejní prezident, tak ministr vnitra, tak prostě v jakékoliv demokratické zemi, kde média plní svoji roli, by je donutili odstoupit oba dva do týdne. Prostě při takovéhle tragédii, když děláte, nemůžete lhát, nemůžete zalhat jedno jediné slovo. A těch lží tam byla celá řada. A ta média jim to nechala projít. Tohle se stalo v Anglii, tak vám říkám, že ti dva lidé končí do tří dnů. Ta média by je uštvala. A u nás v podstatě řekneme, OK, to je všechno v pořádku. A to je prostě to, že ta média neplní tady svoji roli a že prostě jednoznačně straní té současné vládě a celému tomu progresivně liberálnímu směru, který nás zbavuje naší suverenity, zbavuje naší svébytnosti a snaží se z nás prostě dělat bruselskou kolonii. Uh-huh. Já jsem tady zmínil Ursulu von der Leyenovou, protože Evropská komise samozřejmě velice prosazuje tu cenzuru, kterou teda ona nazvala ty lidi, kteří mají jiný názor virem, který je potřeba léčit. Já teďkon řeknu jednu věc, kterou málo kdo ví. Když Ursula von der Leyen, která naprosto
naprosto, řekl bych, korupčně jednala s ředitelem Pfizeru, s Bourlou, a přes SMSky s ním dojednávala ten biznis za 30 milionů, tuším to bylo 30 milionů eur, tak tehdy jí v německém mainstreamu, protože u nás se o tom samozřejmě v té době nenapsalo a neřeklo ani slovo, jediný, kdo o tom tady mluvil, tak jsem byl já asi na rádiu, tak představte si, že Věra Jourová jí kryla záda a že tenkrát pro, myslím, že to bylo pro Deutschlandfunk, pokud se nemýlím, tak prohlásila, že paní von der Leyenová se vůbec nemusí k těm SMS-kám vyjadřovat. A vůbec jí, ale počkejte, tam, kde je to gro celý té věci. Že se k ním nemusí vyjadřovat, že je nemusí předkládat a ani zveřejňovat. Protože, a teď to přijde, soukromé SMSky nepodléhají podle unijních pravidel archivaci, tudíž jsou vyjmuty z té povinnosti je zveřejňovat a předkládat vlastně jako důkaz. Nejednala paní Věra Jourová v té době z vašeho pohledu jako právníka poněkud minimálně právně nestandardně? Já myslím, že Věra Jourová jednala právně nestandardně kdykoliv, když něco řekla nebo udělala. Prostě to je tragikomická figura naší politické scény. Opravdu, to je podle mého názoru úplný etalon té hloubky, do které jsme klesli na naší politické scéně. Člověk, který tady kádruje Elona Muska a zároveň chrání Ursulu von der Leyen, tak by si měl uvědomit, že Ursula von der Leyen hospodaří se veřejným majetkem, je placená za nahradení, zatímco Elon Musk je soukromá osoba, která si může dělat absolutně, co chce. Oni, víte, oni se vrátili k takovému tomu vrchnostářskému řízení státu, které jsme tady měli toho totalitního režimu. Já prostě se netajím tím, že říkám, že Evropská unie je prostě horší, než bylo RVHP. Oni si myslí, že můžou všechno, že jsou novodobá šlechta, že se nemusí nikomu zodpovídat a budou nás řídit a budou nám přikazovat a zakazovat a nakonec nás udělají ty poslušné ovce, které budou plnit všechno, co oni si tam usmyslí. Já když jsem se bavil s panem prezidentem Zemanem o příčinách celé téhleté hluboké krize, do které jsme se dostali, nejenom my, ale celá Evropa, jsme se shodli na jedné věci. Je to prostě dáno tím, že z té politiky odešly elity a zůstali tam zcela průměrní až podprůměrní lidé. Ano. Paní von der Leyenová, ta zkazila všechno, na co sáhla, zničila německou armádu, tak teď prostě ničí Evropskou unii. Paní Jourová, tak to by nikdo nemohl podle mě zaměstnat ani na to, aby někde vařila kafe. A když se podíváte na naši politickou scénu, já bych chtěl vyzvat každého jednoho podnikatele v České republice, jestli by mi dokázal říct upřímně s rukou na srdci, že by zaměstnal Janu Černochovou, Markétu Pekarovou Adamovou, Zbyňka Stanjuru, a vždyť to jsou lidi, kteří by v normální firmě nenašli reálnou práci. A oni nás řídí. Oni rozhodují o osudu, o směřování téhle země. To je ta největší tragédie, že my jsme vlastně dopustili to, že nám prostě celý ten systém je postaven na jednoduché věci, že nám vládnou korporace, obrovské korporace s neomezenými finančními prostředky, které mají neuvěřitelnou mediální sílu. A tyhle korporace nechtějí silné politiky. Oni tam chtějí tyhle maňásky, loutky, které budou plnit všechno to, co oni jim prostě řeknou a to, co oni jim nařídí. Jim se nehodí člověk, který by byl silný a který by jim řekl, ne, já tohle dělat nebudu, protože to je v rozporu se zájmy mé země, ale jim se hodí lidé, kteří prostě poslušně kývají a plní každý jejich příkaz. A díky tomu jsme tam, kde jsme. Tohle je prapříčina všeho. Že jsme dopustili, aby volby rozhodovala média, ta média jsou ovládaná těmi korporacemi a korporace chtějí slabé politiky a chtějí lidi, kteří jsou lehce korumpovatelní
a kteří se prostě tímhletím způsobem chovají. Takže je to na nás, abychom to změnili, nikdo jiný to za nás neudělá. Každý jeden člověk, který o tomhle ví a kterého to trápí, tak prostě musí svým dílem přispět k tomu, aby se tohle změnilo, jinak se budeme propadávat stále hlouběji a hlouběji. O tom nemůže být sporu. Pane doktore, Eva Jourová si na českém rozhlase, a tím bych potom tohleto téma už opustil, tak si stěžovala, že Elon Musk vede takovou tu americkou, takový ten americký styl svobody projevu, který je neomezený, což v Evropě není možné, protože Evropa má za sebou jakési historické události, o kterých, kdyby se nepatřičně mluvilo, tak by byly velice nebezpečné, narážela například na druhou světovou válku, propagaci nacismu a fašismu a podobně. Síť X se od té doby, co ji převzal Elon Musk, dost změnila. Já mám ten Twitter, teda teďkon X, mnohem radši než Facebook, který je úplně příšernej. A já si nějak nevšímám, že by se tam z těch evropských, řekněme, zemí něco takového objevovalo, ačkoliv tam ta cenzura prostě není. Tak já se chci vás zeptat, jestli je to teda podle vašeho názoru bezpečné anebo nebezpečné ten styl, řekněme, americký, ty svobody projevu tady u nás implementovat, anebo zase musíme být něčím výjimeční a k tomu západu, tak říkajíc, se tedy přibližovat jenom v tom, v čem se jim to hodí, ale v tom, co je dobrý pro občany, tedy ne. No, víte, to je zase přece až úsměvné. Evropská unie chtěla po Elonu Muskovi, aby korigoval svůj rozhovor s Donaldem Trumpem a upozorňovalo, že pokud tam budou probírat věci, které jsou v rozporu právě s tím Digital Services Actem a které jsou nějakými dezinformacemi, takže prostě proti němu zasáhne, uloží mu pokuty. Tak já si nemyslím, že Donald Trump s Elonem Muskem chtěli probírat holokaust. To tedy opravdu, jak si jsem přesvědčen, že tohoto tématu by se nedotkli. A paní Jourová v podstatě jenom samozřejmě vybírá zástupný důvod, který logicky se lidí dotýká a snaží se tím ospravedlnit prostě cenzuru. Nic jiného to není. Jo, to je prostě ta manipulace, názor, argumentační faul, kdy vy vezmete události druhé světové války, které jsou pro mnoho lidí prostě citlivé, a snažíte se je zneužít proto, abyste v podstatě cenzurovali všechny věci, které se týkají LGBTQ, které se týkají války na Ukrajině a tak dále, ta témata všichni známe. A jim nejde o nějakou ochranu lidí před těmito tématy z druhé světové války, jim jde prostě o to, aby zavřeli pusu těm, kteří říkají věci, jejich se jim nehodí do krámu, jejich říkají pravdu. Ten zlom nastal v době covidu. Ono, ty tendence tady byly neustále. Někoho prostě perzekovat. Já si pamatuju na německo brankáře Thomase Greise, který byl vyřazen z německé reprezentace, chytal v NHL a byl vyřazen z německé reprezentace jenom proto, že na svém Twitteru napsal Rest in Peace Rush Limbaugh, když zemřel Rush Limbaugh, což byl americký konzervativní komentátor, který byl podporovatelem Donalda Trumpa. Tak on napsal Rest in Peace a Němci ho vyřadili z reprezentace. Už tehdy to začínalo. A v době covidu to nabralo na rychlosti, naprosto závratným způsobem. No a v době Ukrajiny tam jsme zařadili ještě tu sedmičku nebo osmičku. A v současné době ta Evropská unie skutečně tady zavádí neuvěřitelnou míru cenzury a samozřejmě se ji snaží opírat o všechny tyto důvody. Já z pozice právníka můžu říct jednu věc. My máme zákony. Ty zákony jasně stanovují limit svobody projevu. Jinými slovy, pokud někdo poruší ty limity, máme tady skutečně potom policii a další věci, ale ta judikatura je v tom naprosto jednoznačná. Prostě to musí být výzvy k násilí, výzvy k zabití někoho.
Nebo právě třeba, jak si máme tedy ten paragraf popírání holokaustu, já jsem na tom velmi skeptický vůči tomu, protože si myslím, že každé téma, které je historické, by mělo být předmětem historického zkoumání bez omezení. Nicméně u těch projevů, které skutečně vyzývají k tomu, že se má někdo někde zabít, nebo prostě nějakému násilí, tak tam si dovedu představit to omezení. Ale na to už v současné době nástroje máme. My nic nového nepotřebujeme. Kdo tu čáru překročí, tak prostě musí počítat s těmi právními následky. Ale paní Jourová tady prostě bere téma, které je samozřejmě na jednu stranu citlivé, ale na druhou stranu už je historické a snaží se jim ospravedlnit zavádění cenzury v Evropě. Takhle je to jednoduché. Dobře. Pane doktore, o tom, co jste teď právě hovořil, tak já bych přišel dál, protože vy jste samozřejmě i šéf politické strany PRO. Já chci zeptat nejprve, než se dostanu k tomu hlavnímu tématu, jak jste spokojený s těmi posledními volbami, co byly, a jaký zastoupení, teď nemyslím, já to nazývám koalice, ale teď myslím jako vysloveně pro, za tu vaši stranu pro. Jak jste s tím spokojený a jestli tam vidíte nějaký progres, nějaký postup? Tak, pane doktore, slyšíme se? Teď se mě to, pardon, ale nakrátko se mě odpojilo. Já jsem rozuměl otázce, tak hned na ní budu odpovídat. Uh-huh. Já bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří šli volit nejenom naši stranu PRO, ale celou koalici v jednotlivých krajích, kde jsme kandidovali společně. Dokonce v některých krajích to bylo i se svobodnými. Tuším, že ve třech nebo ve čtyřech krajích. A je to strašně moc důležitá věc, protože to je ten nejlepší motiv k tomu, aby docházelo k další integraci na té politické scéně. Já jsem skutečně přesvědčen, že je nezbytné, aby se tady sformovaly volební bloky národně konzervativních sil, abychom netřištili síly. A každý ten jeden hlas v krajských volbách ve prospěch té koalice tomuto integračnímu procesu pomáhá. To znamená, pokud lidé skutečně chtějí, aby k tomu takzvanému sjednocování došlo, tak je nezbytné, aby si o to sami řekli. Protože prostě vždycky je to o tom, co chce ten volič. Volič je ten pán, který rozhoduje. Mm-hmm. A tudíž bych chtěl za to moc poděkovat. No a co se týče naší strany PRO, tak my jsme získali 7 krajských zastupitelů, což je daleko více, než jsme předpokládali. Máme 2x více než Piráti, kteří mají jenom 3 zastupitele a Piráti jsou v médiích každý den, nás tam nikdo nepustí, takže za to bych chtěl moc všem poděkovat, je to neuvěřitelný počin. Musím říct, že všichni ti naši krajští zastupitelé jsou opravdu velmi, velmi inteligentní, skvělí lidé a my budeme připravovat vlastně informace o tom, co se děje na krajských zastupitelstvech. Paní magistra Kaprálová, která je zvolená zastupitelkou v Královéhradeckém kraji, tak se stala členkou Komise pro vzdělávání a školství a bude velmi jednoznačně prosazovat naši koncepci právě toho omezení LGBTQ indoktrinace, toho genderismu, který prostě probíhá na našich základních školách. Já jsem za to velmi rád a myslím si, že Královéhradecký kraj díky paní Kaprálové v tom udělá velký, velký pokrok, protože my jsme přesvědčeni, že právě ty dopisy, které jsme společně vlastně s vaším spolkem lidem dali, aby žádali o výjimutí svého dítěte z té LGBTQ výuky nebo z výuky, kde probíhá právě jakákoliv LGBTQ indoktrinace. Takže na to ty rodiče mají plné právo. Jsme připraveni se o to i soudit, protože jsme přesvědčeni, že ministerstvo školství nemá pravdu a že skutečně prostě rodič má právo a má ultimátní slovo, a je to napsáno dokonce i v ústavě, že prostě škola nemůže a stát nemůže vnucovat dítěti při výchově a vzdělávání cokoliv, co je v rozporu s filozofickými názory a přesvědčením jejich rodičů. Takže já jsem přesvědčen, že rodiče na to mají ústavou dané právo a věřím, že paní Kaprálová, která je právě ředitelkou základní školy a teď právě předsedkyní té komise pro školství a vzdělávání, udělá v téhle věci jaksi obrovský krok v Hradci Králové. Takže
Tihle lidé začnou pracovat, máme Ivanu Turkovou v Ústeckém kraji, tu mnoho lidí zná, tak asi tam se není čeho obávat, protože to je dáma, která skutečně dělá tu politiku srdcem a za to já jsem strašně moc rád. Andrea Peňáz na Vysočině, Klára Liptáková, skvělá zastánkyně rovněž tradiční rodiny v Jihomoravském kraji. V Pardubicích dokonce máme dva zastupitele, pana Šťastného a paní Markovou a v Moravskoslezském kraji pana Hřivnáče. Takže všichni tihle lidé budou zcela jednoznačně prezentovat politiku pro, budou velmi transparentní, připravujeme možnosti, aby se lidé ptali na to, co se na těch zastupitelstvech děje, abychom reagovali na jejich podněty a skutečně tu politiku chceme dělat jinak. Od začátku vzniku naší strany děláme jinak a myslím, že lidé, kteří nás sledují, tak vědí, že já jezdím po celé republice, abych lidem pomáhal právně z jejich problémů a starostí a strastí a každému člověku, kterému pomoci můžu, tak se pomoci snažím. Takže my skutečně chceme jít za těmi lidmi, dělat tu politiku pro lidi a úplně ji otočit, protože tady vidíme na každém kroku, že ti papaláši v čele s fialovou vládou dělají politiku pro sebe, zvyšují si platy, na nic jiného, než na ničem jiném, než na jejich korytech jim nezáleží. A my tenhle trend chceme otočit a chceme dokázat lidem, že jsme tady pro ně a nikoli v slovy, ale činy. Prostě tím, že já pojedu za paní Šabinskou do Prostějova, já pojedu za panem Šmulíkem do Plzně a za panem Elnerem do Olomouce a budu je prostě hájit proti té kriminalizaci a vždycky budu stát na straně těch slabších lidí, protože to je to důležité a z tohohle určitě jak si neuhneme. Takže ještě jednou bych chtěl moc poděkovat každému, kdo dal hlasy nejenom našim kandidátům, ale celé té koalici s SPD, s Trikolorou a se Svobodnými, protože to je právě ten nejlepší start nebo zažehnutí toho, aby došlo k další integraci na té národně konzervativní scéně, kterou nutně potřebujeme pro ty volby parlamentní. Dobře. Pane doktore, já vám moc krát děkuju. Já jenom do toho vložím vsuvku, protože dneska je přece jenom takový zvláštní den. Tak já chci jenom říct všem posluchačům i těm z toho protitábora, protože ti nás poslouchají taktéž velice pozorně, že já jsem to říkal včera už, když tu byla paní Majerová ve vysílání, že já za studio Berlín se budu snažit dávat co největší prostor tím, že jsme politický rádio, právě zástupcům politických stran, jako SPD, jako je PRO, jako je Trikolora, a to z toho důvodu, že se budu snažit dosáhnout toho a podpořit právě ten stav mediální takovej, o jakém jsme se bavili, že ve Spojených státech amerických, ať ty lidi mají tu alternativu a mají pořádnou. Takže to jenom k tomuhle tomu. Pane doktore, jdu na další téma, který je naprosto zásadní a je samozřejmě politický. Německý mainstream začal v určitých otázkách dost couvat. Teď se objevila zpráva, že německý zelený hospodářský zázrak ve zkoušce neobstál a on má takový zajímavý titulek. Politika spoléhající na dotace a státní zásahy ohrožuje růst a konkurenceschopnost. Německý kancléř Olaf Scholz totiž to slíbil zelený hospodářský zázrak, který je založený na investicích do ochrany klimatu a slíbil i rostoucí ekonomiku. Jenomže nyní se ukazuje, že ekonomická realita ukazuje naprostý opak. Německo zaostává v mezinárodním měřítku v oblasti růstu i konkurenceschopnosti. No a s ním i Česká republika, samozřejmě logicky. Co je zajímavé, tak vyjádření generálního tajemníka německé hospodářské rady Wolfganga Steigera, který řekl, že německá vláda příliš spoléhá na státní dotace a na zásahy, které brzdí investice a podrývají kvalitu ekonomického prostředí. No a upozornil na to, že hospodářský zázrak potřebuje tržní ekonomiku, nikoliv stovky miliard eur na dotace, které nutí zemi proti silám trhu a potřebám jejich občanů do systému, který ignoruje rámcové údaje a není mezinárodně konkurenceschopný. Tak, tohle napsal německý mainstream.
Hovoří se o té dotační politice a těch politických zásahů do ekonomiky. Celá Evropská unie, ta její ekonomika je podle mého názoru, a opravte mě, postavená na nesmyslných dotacích. Myslíte si, nebo jaký je váš názor na tu udržitelnost, jak tenhle ten systém ještě dlouho může vydržet, a jestli tady není nějaká pravděpodobnost toho, že by taky mohl brzo zkrachovat, protože Německo to jasně ukazuje. Tak já myslím, že Evropa v tuhle chvíli páchá ekonomickou sebevraždu a každý, kdo sleduje ty trendy, tak to vidí. Podívejte, tohle, co se tady rozpoutalo, to zelené šílenství, které nemá s ekonomickou realitou společného, snaha při podstatské chování uživatelů, to znamená, abychom dotovali elektrická auta, všechny tyhle ty obnovitelné zdroje energie, které ve finále, když máme ten proces od výroby a po likvidaci, tak jsou z hlediska životního prostředí a dopadu na ono to zase z hlediska dopadu na životního prostředí mnohem horší než ty tradiční, které se týkají fosilních paliv, tak to je přece naprosto zřejmý experiment šílenosti, utopická vize, která nemůže dojít nikdy žádného dobrého konce. Ve světě, kde je proti nám Čína s mnohem levnější pracovní silou, kde jsou proti nám Spojené státy s obrovskými exportními dosahy, tak se tady snažit hrát si na zelený ostrov je prostě naprostá šílenost. Ten, kdo to pozná jako první a odejde od tohoto opravdu nepodařeného experimentu, vycouvá z té slepé uličky, ten vyhraje. Čím dřív tady najdeme v České republice politickou reprezentaci, která řekne, my už na tu zelenou pohádku nevěříme, tak tím lépe se z toho Česká republika dostane. V současné době německá ekonomika je prostě ve stavu recese. Dneska psali, že ohlás se k tomu unikla. No reálně to recese samozřejmě je. Volkswagen zavírá 3 závody z 11, automotiv v podstatě končí v Evropě. To bude mít naprosto šílené dopady na životní úroveň, na nezaměstnanost všude vlastně všech občanů. My, pokud jsme chtěli uspět v té těžké globální konkurenci proti Asii, proti Americe, tak jediná šance byla udržet si technologickou převahu a v podstatě držet tady ty věci, které Evropa umí, to znamená technologicky složité věci, využít kvalifikované pracovní síly, kterou tady máme, a opravdu jaksi pokračovat dál v tom ekonomicky jaksi udržitelné modelu. Jakmile jsme se pustili do téhle zelené utopie, tak jsme začali páchat opravdu ekonomickou sebevraždu. Všichni samozřejmě vidí ta auta, to je taková ta první věc, ale to, že tady bude brzy zákaz plynových kotlů, to, že emisní povolenky se rozšíří nejenom na uhlí a na výrobu elektřiny, ale že se rozšíří na výrobu potravin, na pohonné hmoty, na topení v domácnostech, to, že lidé budou muset v podstatě rekonstruovat svoje domy za obrovské peníze, aby byly v energetickém štítku třídy D, protože pokud budou níže, tak nebudou moci svoji nemovitost prodat ani pronajmout. To jsou všechno věci, které nás teprve čekají. A to bude teprve hit paráda, to jako můžu všem slíbit. Takže my skutečně, pokud budeme mít dál tady servilní vládu, která bude pod kuratelou bruselských soudruhů páchat ekonomickou sebevraždu České republiky, tak tahle země nemůže dopadnout dobře. Tady už 2/3 téhle zemi, 2/3, zdůrazňuji, 2/3 žijí s příjmem, který je pod hladinou německé minimální mzdy. 2/3 lidí v téhle zemi nedosahují minimální mzdy v Německu. Tak si uvědomme prostě, že se stáváme zemí chudáků a žebráků. Naprosto plánovaně. To není náhoda. My prostě máme sloužit jako levná pracovní síla k tomu, aby si Západ udržel svoji životní úroveň. A čím dřív to pochopíme, tím lépe pro nás. Já nechci tady teď tuhle tu chvíli kritizovat opozici, nechci kritizovat stranu ANO, ale já vám teď a tady říkám, že
ty kroky, které jsou opravdu nutně potřeba, aby se česká ekonomika začala uzdravovat, prostě jsou kroky, které jsou bolestivé a které směřují přímo proti bruselským mocipánům. A v tu chvíli potřebujete odvážné politiky, kteří se tomu Bruselu postaví. Tvrdě, tak jako Orbán. A já jsem přesvědčen, že tohle nabízíme my. Mně nedělá problém té paní von der Leyenové přijet a říct, že Česká republika vystupuje z vlaku, který prostě vede opravdu do naprosto černé díry. Prostě já budu první, kdo tady bude usilovat o odchod z lipské burzy, o zrušení emisních povolenek na absolutně všechno, protože to je podvod, jeden obrovský podvod. Já budu usilovat o to, aby všechny tyhle ty nesmyslné příkazy a zákazy týkající se plynových kotlů, aut se spalovacími motory, energetické náročnosti našich domů, aby to všechno bylo zrušeno. Protože pokud to neuděláme, tak prostě Evropská unie se stane ekonomickou periferií. Evropa jako taková bude ztrácí už tuhle tu chvíli a ta naše životní úroveň klesne na nepoznanou úroveň. My se prostě v tom zeleném pekle uškvaříme. Čím dřív to pochopíme, čím dřív lidé pochopí, že v tuto chvíli je potřeba udělat naprosto zásadní kroky, tím opravdu máme větší šanci to přežít. A já chci jenom zdůraznit jenom jeden příklad. Podívejte se, že včera vyběhla zpráva, že Úřad pro ochranu hospodářské soutěže zamezil, nebo vydal rozhodnutí, kterým zamezil české vládě podepsat smlouvu na dostavbu Dukovan s jižními Korejci. Ti Korejci jsou dneska jedinou firmou, která je spolu s ruským Rosatomem. Jsou jediné dvě firmy, které jsou reálně schopné tu elektrárnu v nějakém časovém horizontu rozumném dostavět. Americký Westinghouse ani nebyl schopen podat nabídku a francouzský EDF neboli jejich dceřiná společnost Framatom, podali nabídku, která byla jednak horší, vyšší a jednak cokoliv stavili v poslední době, tak měli skluz třeba 14-15 let a náklady až 20-násobně vyšší, než byly původně plánovány. To znamená, tohle by nás čekalo s těmi Francouzi a Američani ty by to ani nepostavili. Ale proto, že jsme jim ten kšeft jakoby sebrali v uvozovkách, jinými slovy jsme se rozhodli pro tu nejlepší variantu, tak oni teď budou dělat všechno proto, aby nám zkomplikovali tu dostavbu Dukovan. A já říkám, už jenom to, že jsme měli teď 28. října v pondělí, pro boha, kde je naše suverenita? Co nám, kdo má mluvit do toho, s kým chceme postavit, jaká firma nám tady má postavit jadernou elektrárnu? My dokonce, když ji postavíme, ještě předtím, než ji postavíme, tak musíme udělat takzvanou notifikaci v rámci Evropské unie, kde nám Evropská unie nařídí, jakým způsobem budeme prodávat elektřinu, kterou v té elektrárně vyrobíme. Takže oni nám budou diktovat a respektive zdržovat to, abychom to mohli postavit. A ještě až to postavíme, tak nám budou skutečně naprosto natvrdo diktovat, kde a jak tu elektřinu máme prodávat. Ta notifikace týkající se v podstatě Dukovan říká, že z těch nových bloků budeme muset až do roku 2097 70% elektřiny prodávat na lipské burze. No tak to je prostě ekonomická kolonializace naší země. To je vytvoření vazalského státu. Já když jsem tohle četl, tak jsem nechtěl věřit prostě vlastním očím, že už jsme se dostali daleko, že v podstatě posloucháme při stavbě naší jaderné elektrárny na našem území za naše peníze to, co nám diktuje Evropská unie a to, co nám tady budou diktovat Francouzi a Američani. Podívejte se vedle na Orbána, který prostě staví jadernou elektrárnu v Pákši s ruským Rosatomem, zadal to z ruky, žádný výběrový tender nebyl a Evropské unie se na nic neptal. Takhle musíme jednat my, odvážně, tvrdě, sebevědomě a prostě říct, že diktátu Evropské unie už bylo dost. Ty příští volby budou o jednom jediném tématu, který to bude všechno spojovat. Jestli lidé chtějí, aby nám vládnul Brusel, anebo abychom si rozhodovali o našich věcech tady z Prahy. To je naprosto klíčové téma příštích voleb. Dobře, pane doktore, já vám pro tuhle tu chvíli poděkuji, protože máme už po 8. hodině. Takže my si uděláme teďkon přestávku do 8:45, nějakých 12-11 minut. Abych vám neblokoval mobil, tak se odpojím od vás a přes WhatsApp vám zavolám teda opět v těch 8:45. Já poprosím jenom naše posluchače, aby posílali dnes pouze
SMS-kové dotazy a budeme v té diskuzi pokračovat, protože mám na vás v tom, o čem jste teď mluvil, velice zásadní a důležitý dotazy. Takže, pane doktore, za, já nevím, těch 11 minutek opět naslyšenou, ano? Ano, děkuju. Tak, vážení a milí posluchači, my si teď dáme tedy krátkou přestávku do 8:45 a já se s vámi, nebo na vás a na vaše dotazy budu těšit a samozřejmě poslouchejte dál, protože ty dotazy, které já ještě mám, tak jsou naprosto, naprosto zásadní. Deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šáby. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, máme kapale, vždyť naděje má málem na mále. Špatně se v něm mění žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Milá rodino, vážení přátelé Svobodného rádia, s žalem v srdci vám sdělujeme smutnou zprávu. Že nás dnes v noci navždy opustil Vladimír Kapal, šéfredaktor Svobodného rádia, statečný bojovník za svobodu a vlastenec, oběť politické zvůle současné vládnoucí moci. Děkujeme všem za projevenou soustrast. Vladimír tu bude vždy s námi ve svých pořadech.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing, hallelujah. But you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's cold and it's a broken heart. Posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám ve vysílání, dnešním vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Chci poděkovat i Janě England Hruškové, která zaslala krásnou písničku, kterou přespívala Haleluja. Samozřejmě taktéž vyjadřuje upřímnou soustrast. Tak, panu Reichlovi, panu doktoru Reichlovi se podařilo spojení přes Skype, takže mu volám. Tak, pane doktore, halo, halo, slyšíme se? Tak, pane doktore, jestli mě slyšíte, tak já neslyším vás, podívejte se. Já? Jestli... Jo, už, teď... už. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tak jo, skvělý, tak se nám povedl i ten Skype. Pane doktore, ještě jednou pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, ještě jednou také všem. Tak, máme po přestávce a já tedy jenom, než se pustíme do našeho dalšího povídání, tak našim posluchačům zopakuju telefonní číslo do studia 734
807 379, vážení a milí posluchači, protože se nám podařilo navázat spojení s panem doktorem Reichlem přes Skype, můžete používat i telefon a můžete i volat do studia. Prosím, začněte volat teprve až poté, co pan Reichl dohovoří, protože já mám na něj ještě jednu zásadní otázku, která se týká přímo jeho a týká se toho, o čem pan doktor vlastně mluvil v závěru té první části našeho vysílání. Pane doktore, vy jste tady krásně popsal tu situaci, kdy nám Evropská komise hovoří do dostavby jaderné elektrárny v Dukovanech. Vy jste tady hovořil o tom, jakým způsobem se k tomu například staví maďarský premiér Orbán. A mě zajímá teďkon zcela čistě právní věc. Protože to dění nebo Evropskou unii, tak já to dění politický sleduju víc než dění u nás, tak jsem zjistil, že když je nějaká země v uvozovkách zlobí, tak praxí Evropské komise je to, že se obrací na různé soudy Evropské unie a ty soudy dávají samozřejmě Evropské unii za pravdu, nebo řekněme Evropské komisi dávají za pravdu a poté jsou na ty zlobivé členské státy uvalovány finanční sankce. Orbán se při tom posledním pokusu o uvalení sankcí měl vyjádřit v tom smyslu, já nevím, jestli je to pravda, protože jsem to četl jenom na jednom periodiku německým, menším, že pokud stopne Evropská komise peníze Maďarsku, tak Maďarsko tedy nebude platit ty příspěvky, které platí povinně do evropského rozpočtu. A mě zajímá jedna zásadní jediná věc. Jak se bránit těm rozhodnutím těch evropských soudů tak, aby nemohli zasahovat do toho suverénního rozhodování členských států? No a to je samozřejmě otázka za milion dolarů, protože logicky ta rozhodnutí těch soudů jsou potom přímo vykonatelná v celé té Evropské unii a mohou na ně být jaksi na základě jich uvalovány exekuce a tak dále a tak dále. Ten základ je v podstatě v tom, co já už jsem říkal dlouhodobě a to je podle mého názoru spojení do většího celku. On, když ten Orbán je v podstatě sám v současné době, Robert Fico se trošku přidává, ale přeci jenom ten Viktor Orbán je v tom ještě odvážnější, tak oni ho prostě utlučou. Tou silou té převahy členských států ten Orbán se nemá šanci dlouhodobě bránit. Ale my jsme přesvědčeni o tom, že pokud bychom dali dohromady skutečně spojení ve střední Evropě a těch států, které dokonce už i Masaryk ve Washingtonské deklaraci říkal, že by měli založit federaci, pokud to bude nutné, tak jsem přesvědčen, že v rámci té skupiny bychom byli mnohem silnější. Ona se musí v podstatě změnit, celá ta Evropská unie. Já jsem přesvědčen, že já jsem měl tu možnost bavit se jak s Viktorem Orbánem, tak s Péterem Szijjártym, což je ministr zahraničí Maďarska, oba dva vynikající politici, velmi si jich vážím. A v podstatě oni mají na to názor úplně stejný, jako mám já. Buď prostě se ta Evropská unie musí vrátit ke stavu EHS, anebo musí se rozpadnout, musí zaniknout. A podle mého názoru to je naprosto přesně ten správný postup. A zase si půjčím tu Washingtonskou deklaraci, což je dokument, který je vlastně základem našeho státu. 17. října 1918 Masaryk, Beneš a Štefánik sepsali Washingtonskou deklaraci. Oni sepsali v Paříži, jmenuje se Washingtonská, protože byla poslána Woodrowu Wilsonovi.
A v rámci toho dokumentu v podstatě oni říkají, že je nezbytné, aby Česká republika přispěla ke zničení monarchie, co by politického útvaru, který brání vývoji demokracie a sociálnímu pokroku. A já myslím, že to je naprosto přesné. My v tuhletu chvíli, já chápu mnoho lidí, že se jaksi upínají k nějakému Czexitu a referendu. Já si myslím, že bohužel to není realistické, byť musím říct, že ta Evropská unie v současné době opravdu pošlapává úplně všechno, na čem jsou evropské hodnoty postaveny. Ale podle mého názoru ta jediná možnost je v podstatě udělat maximum k tomu zániku, pokud se to prostě nepodaří změnit a vrátit do toho původního stavu. A v podstatě tak, jako se rozpadl v roce 1991 Sovětský svaz, tak si myslím, že tohle samé čeká v dohledné době Evropskou unii. A do té doby musíme opravdu spolupracovat na té středoevropské úrovni a snažit se bránit a blokovat všem těmto praktikám Evropské unie. Poslední věc, kterou k tomu dodám, která se málo kdy zmiňuje. Ono totiž jedna věc je ta strategie právě jít přes ty soudy a potupným způsobem vlastně ty členské země vydírat. Ale to, co je ještě v zákulisí, to, co se neví, to jsou různé ekonomické útoky, které pořádají v podstatě ti moci páni proti těm členským zemím, které takzvaně zlobí. On takový jeden dokument unikl, samozřejmě hned bylo řečeno, že to není pravda, že to bylo jenom nějaká příprava a tak dále a tak dále. A tam byly přesně popsány praktiky a kroky k tomu, aby Evropská unie a finanční skupiny na ní navázané zaútočily na maďarský forint. Prostě pokud začnete ve velké prodávat forint, jeho hodnota začne klesat, tím vlastně ochuzujete občany té země a ti se začnou logicky bouřit. Všechny tyhle ty pokusy o to ovlivňovat demokraticky zvolené nebo demokratické volby, demokracii v těch daných státech, to je naprosto na denním pořádku. Podívejte se, jenom se stačí podívat v těch poslední době, co se stalo v Moldavsku, kde otočili hlasy korespondenčními volbami ze zahraničí. Moldavsko prostě nechtělo vstoupit do Evropské unie. Občané, kteří tam hlasovali, kteří tam žijí, tak 55% byli proti vstupu do Evropské unie. Najednou přišli korespondenční hlasy ze zahraničí a vyšlo to na 50,36 a všechno bylo v pořádku. Oproti tomu Gruzie, která se postavila proti Bruselu, tak okamžitě ruské vlivy, sfalšované volby, zaplacené manifestace na náměstích a tak dále a tak dále. To jsou prostě ta arabská jara a ty Majdany pořád v tom samém provedení. Ta strategie je pořád stejná. Takže z tohoto pohledu je tady spoustu skrytých vlivů, které my ani nevidíme, které jsou z mého pohledu ještě nebezpečnější než ta rozhodnutí těch soudů. Maďaři třeba říkají, že o něm dávají ty pokuty každý den za to, že neumožnili vstup těm migrantům, tam oni říkali prostě, my to budeme platit a my hold nebudeme platit prostě naši část do toho rozpočtu Evropské unie. A pak začali ještě posílat ty autobusy do Bruselu, což se mi strašně moc líbí. Jo, mě taky. Ta taktika je naprosto podle mě správná. Ale daleko nebezpečnější jsou tyhle, já tomu říkám, diverzní operace, kdy se pořádají přes ty různé politické neziskovky demonstrace proti Ficovi, proti Orbánovi, proti Kobachidzemu v Gruzii, kdy se útočí na forint, kdy se útočí na lokální měny a snaží se prostě ti lidé, ti moci páni v pozadí ožebračovat občany, aby ti následně vyhnali ty politiky, kteří se staví proti Evropské unii. A to jsou prostě věci, které tady reálně probíhají a které jsou podle mého názoru strašně nebezpečné a nelze označit jinak než za totalitní praktiky. A je nutno si jasně říct, že pokud proti té Evropské unii půjdeme my, tak nás tohle samé čeká také. Tomu se nevyhneme. A buď to jsme připraveni to podstoupit, a nebo pojedeme dál v tomhle vlaku do neznáma. Já osobně to připraven podstoupit sem a jsem připraven těm lidem říct, že je nezbytné, aby věděli, co je čeká, že na nás budou tyhle útoky, že proti nám tady budou demonstrace milionů chvilek a já nevím čeho všeho, všech těch sorošovských neziskovek, ale že prostě musíme tohle ustát a musíme být dostatečně silní, abychom nepodlehli tomu tlaku peněz a mediální moci, který z toho západu zcela jednoznačně půjde.
Dobře. Pane doktore, co říkáte na ten vzestup v Německu strany AfD? A to je moje poslední otázka, než se dostanu k dotazům posluchačů. Kdy AfD v podstatě je s mladou stranou, dlouho ty preference stály na jednom místě a teď tedy tím, jak Německo jde, strmě padá dolů, tak AfD jde strmě nahoru. Myslíte si, že z toho Německa může do budoucna přijít v téhle souvislosti nějaký pozitivní obrat nebo zvrat, který se pozitivně odrazí i na České republice? Ano, ale bude to trvat. AfD v podstatě roste na dvou základních parametrech. První je to, že se Německu nedaří ekonomicky. Ta mašina, ekonomická mašina, která táhla celou Evropu, se zasekla. Životní úroveň neroste, naopak bych řekl, stagnuje až klesá. Ale to, co je ještě důležitější, to je prostě ten zásadní problém s migrací. Ta migrace absolutně se urvala za řetězu. Kriminalita roste naprosto nevídaným způsobem. Na školách už se reálně nedá učit. Teď vyšel článek, dokonce i na našem seznamu vyšel článek, že v některých maďarských městech už je až 10% německých důchodců. No ty důchodci tam nechodí proto, že by se tam měli ekonomicky lépe. Oni tam chodí prostě proto, že vědí, že tam se s těmi islamisty nepotkají. Takhle je to jednoduché. Oni tam nejdou za ekonomikou, za penězi, oni tam jdou za bezpečím. A když se podíváte na strukturu voličů AfD, tak paradoxně nejsilnější, oni jsou ve věkové skupině 18 až 24. To znamená u věkové skupiny, která tady naopak tvoří základnu těch progresivně liberálních stran. A ono je to dáno naprosto jednoduchým faktem. My, když tady řekneme, pozor, musíme zastavit migraci, protože to bude problém, bude růst kriminalita a naše školy se změní v peklo, tak všichni ti liberálové řeknou, a vy strašíte, a vy jste populisti a snažíte si nahnat laciné body politické a tak dále a tak dále. Když to na západě už to nikdo neřekne, protože tam ty lidi, a zejména ti mladí studenti, si to už zažili na vlastní kůži. Oni už vědí, co to je přijít do školy, kde tam každý druhý někde má nůž, kde jsou prostě bitky, kde se šikanuje, kde v podstatě už se to naprosto zvrhlo do něčeho, co nemá s tradiční evropskou kulturou vůbec nic společného. Oni už si to zažili. To znamená, tam už v podstatě to, když někdo řekne těm mladým lidem, AfD vás straší, tak mi řeknou, no ne, já do té školy chodím a vidím to každý jeden den na vlastní kůži. A bohužel si tý hladovému nevěří. Já bych si strašně moc přál, aby si lidé tohle uvědomili u nás, že je to naše jedinečná šance, jak se vymanit z toho evropského marazmu. Jestli máme nějakou výhodu, tak je to, že nás ta migrace ještě nezasáhla. A že pokud to prostě připustíme a začneme realizovat ten migrační pakt, tak to dojde do úplně stejných konců, jako v tom Německu. A podle mého názoru prostě ti lidé v tuhletu chvíli musí odmítnout všechny ty řeči o tom, že někdo straší a že je populista. Protože to přece vidí, co se na tom západě děje. Německo, Francie, Švédsko, mohl bych pokračovat. Každý, kdo to jenom trošku sleduje, tak vidí, co se tam děje. A čekat, že u nás to bude jinak, je přece absolutně naivní. Bude to úplně to samé. Oni mají 5-6 dětí na jednu ženu, my máme 1,6 dítěte. No tak co tady bude za 15 let? To je přece nevyhnutelný fakt. A já za sebe říkám, že udělám všechno pro to, abychom ten migrační pakt zastavili. Budu na to upozorňovat, kdekoliv to jenom bude možné, protože ten migrační pakt skutečně zaručuje to, že k nám přijde minimálně 30 tisíc islámských migrantů každý jeden rok, minimálně, může i víc. A jsem přesvědčen, že to budou ti nejhorší, že prostě ten Západ se bude snažit zbavovat v první chvíli těch nejhorších migrantů, které tam má, a ty nám bude sem prostě přesídlovat. Jmenuje se to samozřejmě vzletně relokace a lidská solidarita, people solidarity a tak dále a tak dále. Ve skutečnosti je to jenom snaha Západu rozmělnit ten svůj obrovský problém, tu nezvládnutou migraci na více zemí a zasáhnout tím i nás. A jestliže někdo v tuhletu chvíli si myslí, že je to strašení, tak já říkám, že je to úplně to samé, jako když prostě vás hydrometeorologové varují, že za 3 dny přijde povodeň,
a vy budete říkat, vy strašíte, to je nesmysl, nic takového se nestane. Je to úplně to samé. Prostě tu povodeň my už máme za dveřmi a pokud velmi rychle nepostavíme zátarasy a zábrany, tak nás to tady spláchne úplně stejně jako Německo. Takže já doufám, že to lidé pochopí, že procitnou a že všechny ty řeči progresivních liberálů o tom, že strašíme a že tady prostě vzbuzujeme nějakou nenávist a politicky se snažíme jenom populisticky získávat body, takže to lidé odmítnou a uvědomí si, jaké akutní nebezpečí jim v tuhletu chvíli hrozí. A úplně poslední větu, kterou chci říct a zdůraznit. Pokud se to stane, tak je to nevratný proces. Ty migranty už odsud nikdo nikdy nedostane. Protože prostě už tady budou mít děti, to už budou občané České republiky, ty už tady budou volit, ty už nepůjde vyhostit, ty už nepůjde odsud dostat. Takže některé problémy, když se stanou nějaké průšvihy, tak lze napravit. Pokud připustíme tohle, tak už to nikdy nenapravíme a budoucí generace nás za to budou nenávidět. Mm-hmm. Dobře. Pane doktore, mám tady dvě SMSky, ale ještě si dovolím narazit na jedno téma jenom v rychlosti. Protože díky tomu informačnímu embargu, samozřejmě u nás se o tom nemluví, já se vrátím teďkon trošičku do časů covidových, které v podstatě vytáhly neuvěřitelné peníze, nejenom z České republiky, ale i z dalších členských států Evropské unie. Strašně nás to zadlužilo. A 21. a 22. října tak WHO mělo v Berlíně summit, kdy si odvezlo z Berlína 1 miliardu eur, nebo dolarů, pardon, 1 miliardu dolarů, jako dar na fungování na další 4 roky. Nějakých 370 milionů eur do toho dali samotná německá vláda z peněz daňových poplatníků. Ten zbytek dofinancovali farmaceutické firmy, mezi nimi BioNTech, Pfizer a další. A teď se objevují ale velice zvláštní zprávy na německém mainstreamu, kdy například News zveřejnil zprávu, že společnost Pfizer a FDA věděli o rizicích očkování u těhotných žen, kde existuje tedy k tomu určitá studie, která říká, že nebo popisuje například právě i statistiky z Německa, že mrtvorozenost, jo, to znamená, kdy se děti rodily mrtvé, mezi lety 2020 a 2022 vzrostla ze 4,1 na 4,4 a to v počtu na 1000 porodů. Ten článek je dlouhý, já ho tady nebudu celý. Každopádně závěr je, že tam dopředu právě, jak jsem říkal, tak Pfizer a FDA věděli o těch rizicích a že to očkování mělo na, u některých žen na to těhotenství a vlastně na tu smrtnost u těch porodů vliv. A druhá věc, objevila se i zpráva, že otiskl opravdu, ta byla otištěná opravdu v hodně velkých a hodně silných mainstreamových médiích německých, která hovoří o tom, že se žádná takzvaná pandemie neočkovaných nekonala. Naopak, že za COVID-19 bylo na jednotkách a v nemocnicích, na jednotkách intenzivní péče a v nemocnicích hospitalizováno více očkovaných lidí než těch neočkovaných. Dokonce vládní německý dokument hovoří i o tom, že ani nikdy v té době nebylo nedostatek lůžek na jednotkách intenzivní péče a že, že ty kapacity naprosto dostačovaly. Já jenom připomenu, možná si na to posluchači vzpomenou, že deník Bild, tenkrát tehdejší šéfredaktor Reichelt,
tak vlastně jako první zveřejnil ten obrovský podvod s těmi covidovými lůžky, kde se jednalo o to, že ty počty byly zmanipulované tak, aby ty nemocnice v podstatě si ze státních peněz vyškrábly co možná nejvíce. Pane doktore, vy jste se samozřejmě, vy jste byl za toho covidu velice aktivní, a to i po právní stránce. Já si myslím, že vy jste aktivní i teďkon, co se týče v rámci tedy určitých žalob a dalších věcí, ale ta doba covidová napáchala obrovský škody. Nejenom, řekněme, finanční, ale i škody na životech, škody zdravotní. A on se ten režim prostě změní, jo? To je nevyhnutelný. Byla by možná potom nějaká kompenzace těch dopadů, minimálně těch ekonomických, formou toho, že by se, řekněme, právně postupovalo proti těm aktérům týhletý covidový, tohodle toho covidového šílenství, a oni by museli zaplatit to, co vlastně napáchali ty škody. Myslíte si, že by tohleto byla jedna z možností? No, tak zaprvé tohle je samozřejmě téma, které se mě velmi dotýká. Já jsem proti covidu bojoval od první minuty, tvrdě jsem kritizoval tu cenzuru, která tady byla. My jsme říkali, že se nadužívají nebo respektive nadsazují statistiky využití lůžek na JIPu, protože za covidové lůžko se platilo víc než za standardní lůžko. Každá nemocnice, které tohle řeknete, tak okamžitě přemístí prostě všechny pacienty na JIP, aby na ten covidový JIP, aby dostávala větší peníze. To je prostě naprosto zákon trhu. Když jsme to říkali, byli jsme za dezinformátory. Když jsme říkali, že je nesmysl dávat vakcínu těhotným ženám, že vůbec netušíme, co to s nimi může udělat a že může to ovlivňovat jejich plodnost a jejich schopnost donosit dítě, byli jsme za konspirátory a dezinformátory. Když jsme říkali, že vakcíny jsou k ničemu a že počet nakažených je stejný, možná vyšší u očkovaných než u neočkovaných, byli jsme za dezinformátory. Když jsme říkali, že vakcíny žádným způsobem nemohou zabránit přenosu té nákazy nebo toho viru z jedné osoby na druhé a že tudíž celý ten princip a ta vyděračská technika, naočkujte se, abyste nenakazili svoji babičku a svého dědečka, moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mě, že to je jedna obrovitánská lež. Uh-huh. Tohle byl čistý mengelismus. Čistý mengelismus toho nejtěžšího možného kalibru, největší zločin v dějinách lidstva. Od roku 2021 dramaticky klesá porodnost ve všech zemích západu. Ve všech. Ano. Polsko, Německo, Amerika, my, nám se letos narodí sotva 80 tisíc dětí. To je nejméně v historii od doby, kdy je to sledováno. Od roku 1785 se v téhle zemi narodí nejméně dětí v historii. Tak jestli mi někdo chce říct, že to je náhoda, že v roce 2021 jakoby mávnutím kouzelného proutku se začala dramaticky klesat porodnost, no tak to je prostě blázen nebo naivá, nebo nevím, jak to mám nazvat. Bohužel tahle věc je něco zcela šíleného. Myslím, že málo kdo z nás ještě vůbec uvědomuje monstróznost toho celého, té celé doby, toho celého období. A já prostě jsem se k tomu zavázal a pokud jednou budu mít možnost tady ustanovit vyšetřovací komisi, tak jako to na Slovensku udělal Robert Fico s Peterem Kotlárem, tak to bez váhání udělám, protože není možné, aby ti lidé, kteří tohle spáchali, odešli beztrestně. Prostě to není možné. Tohle, to je, jak kdybyste prostě řekli, že masový vrah, že ho necháme jít, ať může, ať si dělá, co chce. Prostě ti lidé kolem Pfizeru a lidé, kteří za tímhle stáli, jsou masoví vrazi. Nic jiného se o tom nedá říct. Oni věděli, že ty vakcíny jsou k ničemu. Oni věděli, že ani je netestovali na to, na tu schopnost zamezit přenášení toho viru na další osobu. Oni prostě jenom si šli pro svůj biznis.
A je otázkou, zdali dokonce vědomě neměli v úmyslu prostě snižovat populaci tím, že těhotné ženy a mladé lidi tímto způsobem očkovali. Já se vsadím, že ten trend snižování porodnosti bude pokračovat dál, protože bohužel jsme se dopustili něčeho strašného proti vůbec celé civilizaci. A pokud tohle nevyšetříme a nepotrestáme, tak prostě rezignujeme na jakoukoliv spravedlnost, na jakoukoliv bazální smysl pro odpovědnost lidí, kteří tohle všechno mají za sebou. Takže pokud jednou budu mít tu možnost, tak bez váhání takovou komisi ustavím. A nepůjde to jenom tady proti loutkám typu Vojtěcha a Primuly a dalším. My se musíme prostě dostat na ty hlavní iniciátory tohohle všeho, což je prostě skutečně lidi z Fightsru, ať už to je Burla nebo v moderně Bansell, a ať už to jsou lidé, kteří prostě stojí za těmito farmaceutickými společnostmi. Bude to těžký boj, ale já se ho nebojím, protože prostě si nedovedu představit alternativu. Nedovedu si představit, že řekneme, udělejme zatím čáru, prostě jsme hold udělali spoustu žen neplodných a snížili si populaci. V podstatě jsme zásadním způsobem poškodili celé budoucí generace. Zapomeňme, udělejme tu s tou čáru. Pro mě to není vůbec akceptovatelný přístup. Mm-hmm. Dobře. Já teď přejdu k SMS-kám. Vážení posluchači, můžete i volat do studia od téhle chvíle. Já tu mám dvě SMSky, já je přečtu dohromady. Upřímnou soustrast všem členům Svobodného rádia a obzvláště paní Zikmundové, držte se a pokračujte v odkazu pana Kapala, to se prostě musí zlomit. Pan Ivo z Brna píše a druhá SMSka, pane Chytro, slyšela jsem tu smutnou zprávu, je to veliká ztráta, neumím to říct nějak vznostně, tak chci jen vyjádřit lítost a přání, aby se Svobodnému rádiu dařilo dále vysílat a nést hrdě odkaz pana Vladimíra Kapala, Kateřina Dumbrovská. Pane doktore, než vám dám slovo, tak já děkuju všem, co posíláte zprávy, určitě i e-maily. Moc si toho vážíme, já jenom vás poprosím, máme tady dneska ve vysílání, protože pokračujeme dál i našeho hosta, tak směřujte samozřejmě i tematické dotazy na něj a jak říkám, můžete i telefonovat a děkuji všem, kteří tedy takovýmto způsobem kondolují. Tak máme tady další zprávu, pane doktore. Pane Chytra, je mi moc líto, že pan Kapal už mezi námi není, ale pan Reichl, proč, když ví co ví, už s tím dávno nic nedělá, jenom jen povídá. Tak pane doktore, tohle je taková, řekněme, dost ostrá otázka přímo na vás. Mějte mě tyhle otázky, zkuste se jí dát mojí ženě, která vidí, jak já denně jezdím po celé republice, snažím se bránit lidi, kteří jsou kriminalizováni, ať už za dobu covidovou, nebo za dobu ukrajinskou. Ukažte mi jiného politika, který to dělá. Jednoho. Ukažte mi jednoho politika, který jede přes celou republiku pomoct tomu člověku. Ukažte mi politika, který mu zaplatí právníka dobrého, aby ho prostě obhájil. Protože ty věci třeba, já nevím, v kauze Jakuba Netíka, tak kdybych jako to měl vyčíslit, tak se my bavíme o stovkách tisíc. To je prostě extrémně náročná kauza. Takže mě to vůbec mrzí, že tohle někdo může napsat, protože každý, kdo mě sleduje, tak ví, že prostě naopak my ty činy děláme. My jsme pomáhali lidem poškozeným covidem, snažili jsme se jim zajistit lékařskou péči, všem se snažím zajistit právní péči. Když byla znásilněna ta 15-letá dívka v Plzni, tak jsme pro ní uspořádali sbírku, vyzbírali jsme 1 000 000 korun na to, aby alespoň prostě se mohli nějakým způsobem ta rodina s tím lépe vypořádat. Pokud někdo nechápe, že některé věci, jako je vyšetřování covidu, jako je změna energetické politiky, jako je postavení se Bruselu, prostě nemůžete dělat bez toho, aniž byste měli vládní odpovědnost, tak prostě nerozumí tomu, co je v téhle zemi možné. Já můžu podat 100 trestních oznámení, všechny mě policie odmítne. Já můžu podat 100 žalob,
všechny prohraju u toho soudu, protože prostě v současné době ten právní systém je tímhletím způsobem nastaven. Hmm. A já nejsem kouzelník, já jsem jenom právník a člověk, který tady maká od rána do večera, spí 4 hodiny denně a po nocích vyřizuje maily a snaží se radit lidem, kteří jsou v jakémkoliv problému. Takže pokud někdo tady píše, že jenom mluvím a nic nedělám, tak já to asi nemám jak komentovat, je to, nevím, jestli to mě nebo nesleduje. Já prostě mám ženu, 3 děti, obětuju čas, který bych mohl strávit rodinou na to, abych pomáhal lidem, kteří to jenom trošku potřebují, aby se prostě nedostali do nějakých právních problémů a všeho dalšího. A ty zásadní věci, jako je vyšetření covidu, co pak na Slovensku do té doby, než vyhrál Fico a jmenoval Kotlára, vyšetřovali covid? No teď už ano, ale bylo potřeba prostě dostat Fica do vlády. Co pak je možné změnit Maďarsku, udělat tu elektrárnu v Pákši a postavit se proti Evropské unii, kdyby lidi nevolili Orbána? No neudělal by ten Orbán vůbec nic, kdyby nebyl předsedou vlády. Takže pokud ti lidé tohle skutečně chtějí, tak nech nám dají příležitost, nech nám dají hlas. A pokud to nesplním, to, co říkám, tak pak ať mě vyženou tady vidlema. Já se té odpovědnosti vůbec nebojím. Já dostojím svým slovům, já dostojím svým slibům. Každý jeden závazek, který jsem dal, tak splním, ale prostě a jednoduše, pokud nemám tu možnost, nejsem v té exekutivě, nemohu dělat některé kroky, které by byly účinné. Pfizer může žalovat jedině Česká republika, protože Česká republika je smluvním partnerem. Já nemůžu za Českou republiku podat žalobu. Já bych mohl podat za Českou republiku žalobu, pokud bych seděl ve vládě. Takhle je to prostě jednoduché. A to ti lidé chápou, že to jsou oni, kdo mají klíče od té změny, že já jim můžu jenom ukázat cestu, ale oni musí se na ní vydat a říct, dobře, my tu změnu chceme, tak ať ten Reichl tam jde a ukáže, že jenom nemluví, že to není jenom prostě povídále, který si tady vymýšlí, a jestli to nedokáže, tak ho prostě budeme opravdu tady nahánět vidlema. Mně to nedělá nejmenší problém. Ale pochopte, prosím, že do té doby, než budu mít některé exekutivní pravomoci, tak prostě ty věci nejdou dělat. Nejdou. Tady prostě nejde zastavit některé věci, které jsou snížení valorizace důchodů a tak dále a tak dále. Prostě já na tyhle věci, které tady jsou, tak nemám vliv, protože třeba ústavní žalobu musí podepsat 25 poslanců nebo 10 senátorů. No já je nemám. Tak mi je dejte a já tu žalobu rád udělám. Já nemůžu zastavit nákup F-35. Nemůžu. Teď tuhle chvíli nemůžu. Když budu ve vládě, můžu tu smlouvu zrušit druhý den. A mohl bych pokračovat. Prostě v momentě, kdy nejste za volantem, tak nemůžete ovlivnit, jak to auto pojede a kterým směrem se vydá. Já sedím v tuhletu chvíli na zadním sedadle a říkám, máme opilého řidiče, puste mě za volant, já prostě to auto obrátím a pojedu úplně jiným směrem. Ale k tomu volantu mě můžou dostat jedině občané téhle země, nikdo jiný. Mm-hmm. Pane doktore, já se s tímhle tím názorem, že, a netýká se to jenom vás, někteří lidé vlastně takovýto dotaz pokládají i panu Okamurovi, někteří ho pokládají i paní Majerový a dalším. Víte, ono je strašně těžký i vůbec získat u veřejnosti tu většinovou nebo tu silnou podporu, když tady máme, jak jsme se bavili o těch médiích, když tady máme média, která vlastně naprosto ovlivňují to veřejné mínění, a potom tady máme ty neziskovky, které mají neuvěřitelnou moc a neuvěřitelné finance a jsou propojeny s těmi médii. A v podstatě ty opoziční, ty skutečně politicky opoziční strany mají proti sobě takovýhleho silného nepřítele. Jo, já teď mezi ně nepočítám, prosím vás, Fialovu vládu nebo ty politické strany, ty prosystémové, protože to jsou stejně všecko dosazený lidi, který těma strukturama, o kterých já tady mluvím. Ale řekněte mi, pane doktore, jakým způsobem
teda lze oslovovat nebo docílit toho, aby byla tak silná podpora té veřejnosti, když je neustále ta veřejnost manipulována? No, je samozřejmě manipulována, ale bohužel ono je to dáno tím, že velká část naší veřejnosti prostě nehledá aktivně ty informace. Oni jsou spokojení s tím, že žijí vlastně té slepé nevědomosti. Oni to nechtějí řešit. Oni chtějí řešit, jestli půjdou na fotbal a jestli si někde dají kafe nebo pivo a kam pojedou na dovolenou. A dokud prostě budou mít dost peněz na to, aby zaplatili nájem, leasing, energie a vyjeli si dvakrát za rok na dovolenou, tak prostě to řešit nebudou. To je smutný obrázek té současnosti. A jak říká klasik, jeden z citátů mých oblíbených je, že trestem za to, že se nevěnujeme věcem veřejným, je to, že nám budou vládnout ti nejhorší z nás. Ano. To je naprosto přesná definice toho, co se v současné době děje, kdy drtivá většina lidí se tomu nevěnuje, část lidí je sfanatizována tou Ukrajinou, což je prostě absolutní nepochopení toho, co se tam v současné době děje. No a pak je tady část lidí, která rozumí tomu, kam Česká republika směřuje, že je to prostě špatně, tu změnu chtějí, ale velmi často jsou nejednotní a velmi často se roztříští na první věci, se kterou s daným politikem nesouhlasí. A to je bohužel něco, co nás zásadním způsobem oslabuje. My nemůžeme přece spolu souhlasit ve 100% věcí. To je nemožné. To nesouhlasíte ani se svým bratrem, ani se svou manželkou. Prostě jakmile já zaznamenávám takové ty věci, kdy někdo napíše, tak tohle to jste mě zklamala už nikdy s váma, no tak pak to nemůžeme nikdy otočit. Prostě je potřeba za prvé, aby my politici jsme dokázali se domluvit a vytvořit tady podle mého názoru dva národní subjekty, jeden napravo, jeden nalevo. Následně je potřeba, aby lidé pochopili, že i když se jim třeba jedna věc nelíbí, nebo že se jim nelíbí jeden člověk v nějaké straně, takže je to prostě nemůže odradit od toho, aby ustoupili z té cesty, po které my se snažíme jít. To je prostě v žádném kolektivu, pracovním, sportovním, nenajdete atmosféru, že by, nebo takový stav, že by jste si se všema rozuměli perfektně. Vždycky je tam někdo, kdo vám nějakým způsobem vadí. A to přece neznamená, že ten tým necháte na holičkách a odejdete z něj, nebo že mu přestanete fandit. Takže tohle je prostě věc, kdy my si musíme převzít odpovědnost za dění v našem státě, přestat neustále se vymlouvat, že za to může někdo jiný. My za to můžeme. Spousta lidí, která kritizuje současný stav, tak k těm volbám vůbec nejde. Spousta lidí, která kritizuje současný stav, tak volí pseudoopozici, která prostě žádné ty změny neučiní, neudělá je. To přece každý normální člověk, který se nad tím zamyslí, tak to ví. Podívejte se, kdo vám tady dneska, zeptejte se každého toho svého politika, jděte na Facebook nebo sociální sítě a zeptejte se jejich základ. Odejdete z lipské burzy, abychom měli pětkrát levnější elektřinu, než máme teď. Uděláte to? Ano nebo ne? Tak ať to každý ten politik odpoví. A my skutečně prostě musíme tohle v sobě najít. Mnoho lidí vždycky píše, podívejte se, jak se dokázali sjednotit v té pěti koalici. No dokázali, ale oni se především dokázali sjednotit voliči. Ty voliči najednou neřešili, že ODS je s Pirátama a že je tam TOP 09. Prostě oni jim to šli naházet. Tady u nás my se s někým spojíme a okamžitě přijde reakce, no tak s tímhletím to teda to jste mě zklamali a s tímhletím, no to vůbec neexistuje. To ta druhá strana nedělá. To ta druhá strana nedělá a právě proto oni vyhrávají. Pokud my tohle nepochopíme, že prostě si to děláme sami, že si sami střílíme do nohy a podrážíme si ty nohy, v momentě, kdy neustále na prvním rozporu, u prvního kamínku, o který zakopneme, řekneme, no tak po téhle cestě já nejdu, tady jsou kameny, tak k tomu cíli nikdy nedojdeme. Nikdy nedojdeme. Pojďme prosím se za to postavit. Podívejte se ve Spojených státech amerických, proč je Donald Trump? Protože ty lidi za ním stojí, ať se děje, co se děje. Ať o něm napíšou, co o něm napíšou. Ať udělá, co udělá. Tak za ním stojí, protože vědí, že jeho cíl je shodný s tím, co oni chtějí s Amerikou udělat. A proto za ním stojí
bez ohledu na to, co prostě proti němu ta média vrhnou a co proti němu udělají. A tohle samé potřebujeme udělat a dosáhnout toho i my tady v České republice. Mm-hmm. Dobře, děkuju, pane doktore. Já přečtu teď další SMS-ku od paní Libuše. Milí přátelé, upřímnou soustrast vám všem, pláču s vámi, držte se, ať je svobodné rádio. Pane Reichle, totéž je vyčítáno i Tomiovi, že mluví a nic nedělá. Vy jste to teď okomentoval, já si dovolím k tomu jednu poznámku. To veřejné mínění, pokud ho nelze otočit skrze média a ty struktury, které má protistrana, tak otočí jedna jediná věc a to ta, že ta situace se bude vyostřovat a pocítí ji každý z nás. Tyhle dotazy tohoto typu dostávala i AFD ze začátku. Ano. Dneska už je nedostává. I přesto, že jí toto bylo vyčítáno, tak jí to neodradilo a posiluje a ona jednou zvítězí. Jo? Určitě. Tam jim stačí totiž to ne nadpoloviční většina, ale jim stačí dosáhnout hranici 40% a už nebudou moc být ignorováni. Takže je mi to líp. Já jenom chci jednu věc, abychom pochopili ten rozdíl, když už jsem zmínil Donalda Trumpa. On, když kandidoval před rokem 2016 před volbami proti Hillary Clintonové, já si to velmi dobře pamatuju, tak přišel s nějakou vizí Spojených států, kterou pojmenoval Make America Great Again. Řekl lidem, co chce udělat a jakým způsobem to chce udělat. Já jsem tam nezaznamenal, já sleduju hodně americkou politiku, nezaznamenal jsem tam jediný dotaz ve stylu vy pořád mluvíte a nic neděláte. Uh-huh. Lidi tam prostě chápou, že dokud nejste v té pozici, kdy s tím něco dělat můžete, tak nemáte prostě s tím šanci něco dělat. Kdy začal Donald Trump měnit Ameriku, kdy přestal financovat ISIS a ukončil de facto fungování téhle teroristické organizace, kdy v podstatě omezil celou tu zelenou šílenou politiku, která tam byla, kdy se snažil v podstatě zrušit ten judikát Roe versus Wade, který umožňoval nebo respektive dával možnost dělat potraty po celých Spojených státech. Aha. a tak dále. No až když se stal prezidentem. Prostě takhle jednoduché to je a ti lidé přeci od nás nemohou očekávat zázraky. Já znovu říkám, já tady na svoje svědomí naprosto otevřeně prohlašuju, že dělám maximum, co je mých silá a snažím se pomáhat konkrétním lidem na konkrétních místech při konkrétních problémech. Ale pokud lidé chtějí změnit směřování České republiky, tak si o to musí říct oni. A to je prostě fakt, který snad chápou všichni, chápou ho i v Německu, a snad k tomu jednou dojde i u nás, že ti lidé prostě procitnou a postaví se za jeden prapor a dokážou prostě si vybojovat budoucnost a vrátit tuhle zemi do svých vlastních rukou. Zcela určitě a nepochybně. Tady někdo volá přes nějaký Google, to ani nevím, že jde. Tady píše ten dotazující nebo ta dotazující, že zřejmě to asi nejde, chápu, asi musí mít sílu v médiích a v poslancích, přesně tak, omlouvám se. Neomlouvejte se, já mám rád, nebo mně nevadí tady ty dotazy, které jsou i kritické, protože od toho tady jsme. Tak, máme tady telefon. Možná úplně krátkou poznámku, jo, že ono je potřeba, aby lidé třeba zkusili se podívat na tu věc mýma očima, aspoň na vteřinku. Uh-huh. Já jsem advokát a skutečně mám úžasnou rodinu, kterou miluju nade všechno na světě a mám dvě možnosti. Sedět doma, pracovat 6 až 8 hodin denně,
užívat si s rodinou a vydělám si stovky tisíc a budu naprosto v klidu. Mm-hmm. Namísto toho jsem strčil hlavu do něčeho, kde mě lidé nadávají do dezolátů, proruských filcek, já nevím čeho všeho, dezinformátorů, kdy na mě chodí si stížnosti na advokátní komoru denně, kdy se mě snaží připravit vlastně o možnost vykonávat svoji profesi, mm-hmm. kdy prostě na mě chodí trestní oznámení, kdy se mě tamhle monitoruje BIS a všechno ostatní. A tohle všechno já absolvuju jenom proto, že mám chuť něco změnit. Já to neříkám proto, abych tady naříkal nebo něco podobného. Já to říkám proto, aby si lidé uvědomili, že zatím je neskutečná dřina odříkání tvrdé práce a ještě riskování vlastního života, rodinného a vlastní kariéry. Mm-hmm. Dobře. To je prostě věc, kterou prosím, ne, že prosím, aby se lidé uvědomili, že to opravdu není jenom ten lesk toho, že někde vystupujeme na nějakých pódiích a tak dále, ale že je to také bída toho, čemu musíme každý jeden den čelit. Mm-hmm. Dobře, pane doktore, jestli vám to nebude vadit, tak trošku přetáhneme čas. Já tady mám ještě Já tady mám totiž ještě jeden velice zajímavý dotaz a taky jsem se vás na to chtěl zeptat. Dobrý večer. Chci se zeptat na váš názor na Roberta Fica a jeho vystoupení v R1. Jo, to je ruská televize. Děkuji za odpověď. Michal Macuš Starovičky. No, můj názor je jednoduchý, já jsem naprosto s tím v pohodě a dokonce to za sebe jednoznačně podporuji, protože úlohou politiků je komunikovat. Kdokoliv, kdo tady prostě začal s takovým tím kontrolou, že s Ruskem se nemluví a podobně, no to je přece cesta do záhuby. Jakmile místo komunikace, místo dialogu, místo vysvětlování si svých pozic začnete si vyhrožovat různými nepřátelskými operacemi, jako jsou sankce, jako jsou vojenské operace, no tak nutně směřujete k válce. Já nechci válku, Robert Fico nechce válku. Já na tom nevidím vůbec nic špatného a úplně upřímně říkám, že kdyby ta televize pozvala mě, tak tam půjdu taky. Já se bavím se všemi médii, s kýmkoliv, kdo se mě na něco zeptá, podle mého názoru politik by to měl dělat, měl by umět ustát svoje pozice a odvodnit svoje názory. A já v tom pana premiéra Fica velmi podporuju. Vážím si té jeho odvahy, on není hloupý a dobře věděl, jaké reakce to vyvolá a přesto do toho šel. A to ukazuje na to, že to není politik korytář, jako jsou všichni naši ve vládě od Fialy přes Stanjuru až po Černochovu Konče, ale že je to státník, který je schopen odvážně udělat i nepopulární krok nebo krok, který o kterém ví, že vyvolá smršť negativních reakcí, protože je přesvědčen, že to dělá správně. Tohle odděluje státníky od politiků, kterým jde jen o koryta, o to, aby se drželi svých křesílek. A přesně to ukazuje na velikost Roberta Fica, takže za mě klobouk dolů a já musím říct, že to jenom plně podporuji. Mm-hmm. Dobře, já k tomu mám doplňující dotaz, protože jsem byl naprosto v šoku, když Die Welt německý, přinesl obrovsky dlouhý článek, ona to byla spíš analýza toho, proč Ukrajina nemůže vyhrát tu válku nad Ruskem. Samozřejmě, že oni tam popisovali i ten takzvaný vítězný plán, se kterým ten Zelenský cestoval po světě, zejména po Evropě, který mu samozřejmě nevyšel, tam šlo hlavně o ty rakety dlouhýho doletu, který mu nikdo nedodá. Myslíte si, že to naznačuje řekněme, brzký ukončení toho konfliktu, anebo naopak zbytečný prodlužování toho konfliktu? No, ono bude hodně záležet na tom, kdo vyhraje volby ve Spojených státech amerických, protože pokud je vyhraje Trump, tak už se mu nebude chtít platit celou tu válku a pokud je vyhraje Kamala Harris, tak v tom bude pokračovat. Ty volby v Americe, ať chceme nebo nechceme, tak ovlivňují celý svět a velmi zásadně ovlivní i to, co se bude dít u nás. Já k tomu říkám jediné. Válka na Ukrajině bude pokračovat tak dlouho, dokud budeme na Ukrajinu dodávat zbraně a peníze. Ano. Takhle je to jednoduché. Podívejte, já strašně jsem úplně vyletěl teď
Mě to opravdu jaksi naštvalo, když jsem viděl, že Evropský parlament znovu schválil další půjčku 35 miliard pro Ukrajinu. Ano. To odůvodnění, že to bude hrazeno z obsluhy zmražených ruských aktiv, je tomu snad nemůže nikdo normální věřit. Zaprvé právně je to obrovský problém, protože ta aktiva zmrazily jednotlivé členské státy, nikoli v Evropská unie, takže vůbec nevím, jak to chtějí technicky udělat. Za druhé, pokud někdo ty peníze začne používat, tak také mu hrozí to, že na ně jednou padnou žaloby a že to ten stát bude jednou platit. Buď to nakonec stejně zaplatí daňoví poplatníci. Co je na tom ještě horší, ale je fakt, že my vlastně poskytujeme Zelenskému důvod, proč tu válku prodlužovat. Zelenský, dokud bude mít co krást s jeho skupinkou oligarchů, se kterou ovládají Kyjev a celou Ukrajinu, tak bude v té válce pokračovat. On skončí až v momentě, kdy nebude mít co krást. Ta Ukrajina je neskutečně skorumpovaná, je skorumpovaná až na půdu, ztrácejí se tam zbraně, ztrácejí se tam finanční prostředky, dokonce se tam ztrácí i humanitární pomoc. Pokud dneska Ukrajinci utíkají sem do Evropy, oni neutíkají proto, že se bojí ruských raket. Oni utíkají proto, že se bojí těch verbířů, kteří je na ulici a na koncertech odchytávají, rvou je do Antonu a posílají je umírat na první frontu, do první linie na frontu. Toho se oni bojí. Toho se bojí stokrát víc než ruských raket dneska ti ukrajinští muži. Proto chodí sem, protože vědí, že tady jsou relativním bezpečí a že tady odsud je prostě na tu frontu nikdo neodvede. A my na jednu stranu říkáme, že my je v žádném případě Ukrajině nevydáme a na druhé straně mlčky přihlížíme, jak jsou na Ukrajině odchytávání jak zvířata a bez vojenského výcviku posílání do masomlínku do první linie na frontu. Takhle to prostě jednoduše je. Ty zbraně, které tam posíláme, se obchodují následně v Dubaji a jsou posílány na Blízký východ a do Afriky. Prostě to je nepochopitelná věc. A i kdyby se ty peníze nerozkradly, tak mi prosím řekněte, na jak dlouho té Ukrajině budou stačit? Na půl roku? A co bude za půl roku? Půjčíme jim další peníze? A pak další? A pak další? Víte, to je stejné, jako když dlužíte 100 milionů a jdete si do banky půjčit další 10. Tím vůbec nevyřešíte ten svůj problém, ale jenom prodloužíte neodvratné, a to je to, že zbankrotujete a zbankrotujete se ještě větším rachotem. Přesně tohle se stane na Ukrajině. My jsme tam vyhodili dalších 35 miliard, koupili jsme se za to půl roku nebo rok pokračování té války a nemáme z toho vůbec nic naplat. A pokud někdo to obhajuje, tak absolutně té věci nerozumí. Absolutně té věci nerozumí a je to hrubá chyba a mě mrzí, že i někteří poslanci, kteří se tváří pronárodně, tak prostě tuhle věc podpořili. A to je prostě věc, pro kterou já bych nikdy ruku nezvednul. Takže ta válka je nevyhratelná, všichni to vědí, vojensky Rusko nelze porazit, čím déle bude trvat, tím více Ukrajinců i Rusů zemře, tím více lidských životů bude zmařeno, tím dále se Rusové dostanou, tím větší území budou ovládat, protože jakýkoliv centimetr ukrajinského území, který získají, tak už nikdy nevrátí. To znamená, že kdybychom jednali o tom míru před 2 rokama, kdy byl na stole v Istanbulu, tak jsme mohli ještě zabránit tomu nejhoršímu. Dnes už jenom prodlužujeme utrpení ukrajinského národa, prodlužujeme utrpení obyčejných lidí, jak v Rusku, tak na Ukrajině. A to jenom na základě toho, že posíláme obrovské peníze lidem, kteří je naprosto bezskrupulózně rozkrádají. Podívejte se teď na ten skandál, musel odstoupit ukrajinský nejvyšší státní zástupce, protože státní zástupci si organizovaně zajišťovali potvrzení o invaliditě. Tam každý státní zástupce byl invalida, aby nemusel na frontu. A tohle to se tam prostě děje. Pojďme si přestat lhát a pojďme tu situaci pojmenovat tak, jak je. Ukrajina už tu válku prohrála. My tím, že posíláme peníze a zbraně, tak jenom přispíváme k tomu, že umírá čím dál tím větší množství lidí. A jak řekl senátor, bývalý senátor Spojených států amerických Ron Paul, kterého si velmi vážím, já to opakuji, ukrajinská válka skončí tehdy, kdy Ukrajině řekneme, už vám nic nedáme. Tehdy bude konec. Jenom poznámku, pane doktore, jak jste mluvil o té invaliditě, tak i o tom právě napsal mainstreamový Die Welt, jo, což teda považuji za docela dost značný posun. Já jsem dostal na
úterý, kdy jsou ty prezidentské volby v USA, takovou strašně zajímavou a lákavou pozvánku. Já to nebudu teď říkat do rádia, protože bych nerad, aby se toho chytnul mainstream a on se toho chytne, až bude po, pokud to přijmu, to pozvání. Ale já se vás chci zeptat, a to je můj poslední dotaz, budete ty prezidentské volby v USA sledovat? Ano, budu. Já v neděli, jak mám živé vysílání, tak lidem se pokusím přiblížit vlastně vůbec systém těch amerických voleb, aby pochopili, o co tam vlastně jde. Aby pochopili, jak ten systém je neskutečně směšný, že v podstatě tam nemusíte poukazovat žádný průkaz a prostě jdete a řeknete, že se jmenujete John Brown a jdete volit. Mimochodem včera na Fox News vyběhla zpráva, že volil student s čínským občanstvím, že na to přišli až ex post, a že toho studenta sice obvinili z trestného činu, ale jeho hlas už bude započítán. No, dovedete si představit, kolik lidí tam takhle odvolí? Kolik lidí prostě přijde k tomu, k té mašině, tam něco zmáčkne a oni prostě ani nevědí, že to nejsou američtí občané? Tady na to přišli úplně jenom náhodou v tom Michiganu. A nejhorší na tom je, že ten jeho hlas bude započítán, protože je anonymní a už nikdo nepozná, který ten hlas je jeho. Takže tohle se tam prostě děje. Jsou naprosto jejich organizace. To je něco, co si vůbec tady nedovedeme představit. A samozřejmě díky tomu je taky umožněna ta manipulace s výsledky, která se stala v roce 2020. A já se samozřejmě obávám toho samého efektu i letos. Pokud by nedošlo k ovlivnění těch voleb, tak Donald Trump zcela přesvědčivě zvítězí. To je v tuhletu chvíli naprosto jasné. Úplně. Problém je, že jde o 3 státy, možná 4, rozhodně Pensylvánie, Michigan a Wisconsin. To jsou ty nejdůležitější státy, které určí toho, kdo bude příštím prezidentem Spojených států amerických. A tam je ta situace velmi těsná, jakékoliv ovlivnění o pár set tisíc hlasů prostě mění to, kdo bude prezidentem celé země. Takže budu to sledovat velmi zblízka. V neděli budu mít ve svém živém vysílání takovou informaci ohledně vůbec způsobu toho volebního systému. No a následně v úterý v noci budu sledovat, budu psát na Facebook, možná udělám nějaké živé vysílání v průběhu té noci. Takže doufám, že se to lidem bude líbit a že jim to i nějak okomentuju celý ten průběh. Dobře, já si to nenechám, já si to v neděli nenechám ujít a pane doktore, já vám moc krát děkuju za dnešní povídání. Já bych s váma klidně povídal až do půlnoci, ale už vás nebudu zdržovat. Budu se těšit na naše další společné vysílání a držím vám dál palce samozřejmě v tom politickém boji, protože sice to bude těžký, ale ono to nakonec dopadne dobře. Já moc děkuju za pozvání, všem divákům přeji hezký večer a chtěl bych je opravdu vyzvat k tomu, aby zaprvé se nenechali jakýmkoliv způsobem demotivovat, vyhraje jenom ten, kdo vydrží nejdéle, a aby si nenechali vnutit atmosféru a náladu naštvání, aby byli stále optimističtí, aktivní, protože jediné, co nás může porazit, je naše vlastní letargie, naše vlastní netečnost, naše vlastní lenost. A já pevně doufám, že to tentokrát dokážeme překonat, protože já už jsem to říkal minule ve svém živém vysílání, ty příští volby, které nás čekají v roce 2025, tak budou volby, které určí ne dění v České republice na příští 4 roky, ale na příští 40 let. Protože pokud dopadnou špatně a nevrátíme se zpět od toho migračního paktu, abychom ji zrušili, abychom nepřipustili přijetí eura, protože to je naprostý základ, to je rovněž nevratný krok, jak najednou přijmeme euro, už nikdy nebudeme mít korunu. A všechny tyhle věci, od nich se bude rozhodovat a pokud to prostě pokazíme, nezvládneme z nějakého malicherného důvodu, tak budeme zodpovědní za život a zkažený život mnoha budoucích generací v téhle zemi. Prostě bude se opravdu rozhodovat o dvou zásadních věcech. Ekonomiku jste schopni nějakým způsobem napravit, ale pokud připustíme masovou migraci do České republiky islámských migrantů a pokud připustíme přijetí eura, tak prostě už nebude cesty zpět a Česká republika ztratí poslední dva pilíře své suverenity.
Dobře. Pane doktore, já vám děkuju a přeju vám pěknou dobrou noc. Mějte se hezky. Děkuju moc krát a přeji všem hezký večer. Naslyšenou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuji, že jste dnes s námi tak dlouhé vysílání opět, že jste s námi vydrželi. Já se budu s vámi těšit opět zítra od 19. hodiny naslyšenou a ještě jednou moc krát děkuji vám všem za vaše SMSky a za vaše zprávy. Mějte se hezky, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a zítra naslyšenou.